protizákonné a šikanózní jednání ministryně obrany Černochové z ODS proti olympijskému vítězi Davidu Svobodovi. Chtěl bych se tady vyjádřit k těm událostem kolem olympijského vítěze Davida Svobody a ministryně obrany Jany Černochové, které přezdívají občané a podle mého názoru právem, že je válečným štváčem. Nejprve si řekněme, co udělal pan Svoboda. Pan Svoboda, který kromě toho, že je vynikajícím sportovcem, je také nadporučíkem armády České republiky a v rozhovoru v České televizi uvedl pouze to, že není vyloučeno, že naše oficiální propaganda nemusí být vždy pravdivá a že chápe oficiální doporučení Mezinárodního olympijského výboru. Nic víc. Ani jedno z těchto tvrzení samozřejmě není v rozporu s českým právním řádem. No a to, že vládní propaganda není pravdivá, no tak to já s tím plně souhlasím, protože právě premiér Fiala nám tady loni na jaře říkala, že Česká republika je ve válce, lhal, za to by se mělo mluvit, strašil, lhal, zatahoval nás do války, stejně jako paní ministrině, ale my ve válce nejsme ani nechceme být, tak nás tady nezatahujte do války a nelžete, že jsme ve válce. Rok se s rokem sešel, Česká republika v žádný válce není. Ale pojďme k té kauze. Právo učinit takové výroky, jako by učinil pan Svoboda, totiž garantuje každému občanovi České republiky, tedy i panu Svobodovi, listina základních práv a svobod, která je součástí ústavy České republiky. A nyní k ministryni Černochové. Mluvit u této osoby o slušnosti či respektu k jiným lidským bytostem je asi zbytečné. Něco takového v jejím arzenálu chybí. O čem ale mluvit musíme, je zákon. A zde je potřeba jasně říci, že v českém právním řádu neexistuje zákonné ustanovení, které by ministru obrany dávalo pravomoc. Za prvé, nutit důstojníky armády České republiky dívat se na plakáty, obrazy, koláže, fotografie, popřípadě na jiná vizuální či audiovizuální díla. Za druhé, nutit důstojníky armády České republiky vysvětlovat jejich osobní politické či jiné postoje příslušníkům ozbrojených sil cizích mocností. Za třetí, nutit důstojníky armády České republiky navštěvovat příslušníky ozbrojených sil cizích mocností a naslouchat jejich politickým či jiným prohlášením. Ministryně Černochová se všech těchto skutků dopustila a sama o nich informovala veřejnost. Dle námi oslovených právních expertů je proto vysoce pravděpodobné, že se ministryně Černochová při výkonu své funkce vědomě dopustila porušení hned několika zákonných ustanovení, a to včetně několika ustanovení zákona číslo 40/2009 sbírky, tedy trestního zákoníku. Něco podobného je v právním státě včera zcela nepřípustné, a proto nám nezbývá, než navrhnout do dnešního jednání poslanecké sněmovny zařadit bod s názvem protizákonné a šikanózní jednání ministryně obrany Černochové proti olympijskému vítězi Davidu Svobodovi. Výsledkem tohoto jednání by mělo být usnesení, v kterém poslanecká sněmovna uloží premiérovi, aby ministryni Černochovou okamžitě odvolal z funkce. Děkuji za pozornost. Tak, další je přihlášený s přednostním právem. Paní Černochová mi tady tykala teďka, řekla mi, to by se ti líbilo. Paní Černochová, odpušťte si to tykání, já si s váma netykám a tyhle ty způsoby hospodskýho psa, to je asi normální u vás v ODS, chovejte se slušně.